Tak čau, teď je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího nového dílu Parkour mapy, to je ta mapa, kterou jsme hráli minulé, jmenuje se Assassin's Creed, tuším, ne, nějak tak. Assassin's Creed. Jo, a budeme pokračovat, kde jsme minulé skončili, jak si jistě pamatujete, tak tady jsem minulé skočil dolů a netrefil jsem se do vody, takže jsem umřel a potom, když jsme nemohl jsem vůbec najít ty věci, bál jsem se, že to ztratím, ale potom, když jsme dotočili, jsem si uvědomil, že já jsem si tam nahoře dával sedhom, takže se stačilo potom jenom portnout. Doskákal jsem to, potom jsem si skočil jsem dolů pro věci a už je mám u sebe. Zeky teďka někde v podzemí, že ano? Kde pak tam vůbec seš? Před chvilku jsem tady viděl tvé jméno, už to vlastně nevidím. No, to jsem asi už před koncem, tam vidím trochu. Jo. Já říkal, že tam nemusím chodit. No, ne. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme bylo co dneska za den sobota, 9. května, 2 hodiny odpoledne. Takže. Zkusím nějak ještě, kolik nám zbývá těch vln, kolik jich má být? 13? Ne, to kecám, to ne. To je moc. Já mám teďka u sebe 4. A já, a mám už 5. zelenou. Jo? Mhm. Tam je ta červená, tu jsme už měli, tyjo. Tam je lehce šedá, tu už, já mám tu, to mám i šedou, ty máš lehce šedou takovou tu jemně? No já mám light grey. Jo. Takže, još, hater zilák. Jo, jako serveru nebo? Server. Server? No už. No já jsem, já mám ten autor teraz, a tak dobře to tu vyzerá. Jo. A já to jsem asi při tom no já jsem při tom paláci. Aha, já tě vidím, pozri. Počkej, jo, to je prázd. Ne, já jsem skákal do fontány pro ovo. Jsem myslel, že tady bude vlna ještě v truhu, ale nebyla. Červenou máme? Jo, mám ji. Já jsem se dál spadnul, jsem umřel. Minule. Tak z toho kostela, nebo co to je. Já jsem při fialovel. Při fialový, tak. Já nevím, máme takovou tu lehce šedou? Ne, já mám white grey. Jo, tak tam nemusím chodit už, ale tam je čistka, jak já tam. Je tady těch čistek je hodně, to všechno nemám šanci projít. Ne, tak to ani netreba, stačí ty volny. Jo. No tak, ale to peří, se taky může hodit. A tady je další čestka, mám další pírku, už mám 10 pírek. A tady jsou dvě čestky. A myslím, že jsem našel ten palác a je tam taková ta... Fialová. Ne, fialová, taková ta tyrkysová. No aj tyrkysová ještě, ale já jsem při fialovej. Jo, já jsem tady teďka kousíček od té tyrkysový, právě tady je jedna čestka. Lak, nejde mě otevřít čestka. Aha, já tě vidím. Jo, už. Mám další pírko, tady byla tuším ještě někde, ne? Já tě vidím. Jo, je to možný. Kde si ty jsi? Já tě nevidím. No, počkej, já teraz někde lezím. A teďka se tady taky snažím blíz nahoru. Koně, jak se tady mohu dostat, tady jsou... Jo, tamhle vidím tvoje jméno. Tě vidím, jak tam no, vzadu skáčeš. Ne, já jsem to neskočil. Ne, já jsem úplně dole. Tak a dost. Máme si někde. Teď jsi jakoby za tou věží tady, nebo co to je? Mám čestku, pírko. Jo? No a tam je to fialová, tu je to tyrkysová a ty jsi tam, aha. Já se teďka snažím tady pro tu tyrkysovou právě. No tak to musí říct dnu. Tak, jsem nahoře, další čistka, 12. pírko. Tak jdeme. A jak se mám dostat nahoru? To musím do toho paláce asi, co? Mhm. Nebo neskočit to? Si to pamětám. No. Ale mě to asi moc nepomohlo skočit. Ne, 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 dobrý, neumřel jsem. Tak se ukaž, co tady je v té fontáně? Tak ty chod na druhou. Nevím. Chod na druhou stranu, cez druhou. Počkej, to se, jo, to se skáče tady potom, hej, to je dobrý. To se skáče po těch dřevech. To mě nenapadlo, to je dobrý. Tak, dám si set home, oba to tu bude těžší už skočit. No vidíš, to bych mohl taky. Aha, mě se zase dal bubon, takže to dřevo zničím a tam zase pod seba. Jo. Jsem stanul si na kraji, tak set home, dobré. A jak to myslíš, dotočíme to dneska tady tu mapu, nebo ještě to bude na 3 díly? No nevím. Tady se tak. Dám taky sedm, protože tady to je 3 a 1 nahoru. Ale tak asi iba ty dvě nám chybují, takže hej, to je těžké. Nepovídej, já tady mám taky 3 a 1 nahoru. Já jsem tam. Já tam se neskočím, počkej, 1, 2. Já jsem tam skočil. Jo. Tak já jsem na té lampě tuto. Jo. Tam je teďka někdy nahoře žebřík, ne? Nahoru. Mhm, tu. Ale tak
tu nic, ne? Tam nahoře je ta čistka, ta je až úplně nahoře, jako na nějakým zlatým podstavci, nebo co to tam je. Aha, tu jsem, aha. Tu tak to vyjdeš? No. Počkej. Tak no, se sleduj tě. Tu tak to vyjdeš? Tu se otočíš, dáš shift, otočíš a tu projdeš na druhé poschodě. Jo, tak počkej. Tak se partni. Jsem tu. Dobre. Tu tak to pojdeš, tu se otočíš. Se shiftem říkáš? Ah, šikovné, říkáš, šikovné. Tu něco, ne? Co je tady? Tu dookola. To je něco je v tom? Ty dvere jsou zle položené. To taky jsem na to koukal, tak kterou chceš stranu? No to je asi jedno, ale řekni si. Tak. A to je teraz po těch lampách. Po lampách? A teraz tu, potom okraji. Jo, tam je po lampách. Počkej, myslíš, že máme chodit po těch lampách? No. Jo, asi jo. No, jenom, že tady to je takový divný. No, bo tu se musí už potom dostat, ty tak. My musíme nahoru, tam je ta čestka. No veď je tam na tom zlatu. Já taky. Teda to je dobře promyšlený. Schodíkoch. A tu je ještě dnu parkour, kamo. Počkej, jo, to musím tady dolů a... Aha. Já myslím, že mám skákat rovno na tu střechu, jsem si říkal, co jakoby se mám dostat. Jo, tak. Jsem hore. Jo, tak čekaj, já se to chci taky ukázat do videa. Když to nenatáčíš. Tak, tohle? To mám to KNV, to je to Tyrkisova. Já tu počkám. OK, žebřík, jsem tu. Nahoru, hop, hop, hop. To bylo. Tyrkisová. Tam jsem byl do na těch čestkách. Tak a teraz tam ten druhý palác, ten byl už nevím. Který? Kde. Počkej, já nevím. Kde jsi? To byla ta fialová. Já jsem vždy hore. Jo? Jo, nemám fialovou. Tak máš render distance? Na dva nejnižší. Nechci, aby se mi to sekalo. Já se tam viac a pozriem se, tam je to, ta poprava s těmi dňami, jo. A ta fialová je tam. Kaj. Tam. Tam. Skočíš dolů? Já si dám tak 4. Aha, je. To tady vody asi nedoskočím, co? To je jedno. Kolik ti to ubral? Z pauku. Tak já tam jdu. Do vody, já nedoskočím. Myslíš, že máme jít nahoru? No, on tak. A tu je něco, to je čestá a mám pěrko. Jo. Ale... Tady jsem byl? Jo, tady jsem byl. Musím? Tak já tam lezu za tebou. Tady to ašky, tady jsou jenom žebříky. Lebo tu láha, tu je pod. A s tamhle co nemáš jako dostat. Jasně. Takhle. Tam je čestka za fontánu, já přemýšlím, jestli půjdu tam. No, již to je skákání přes vodu, tam nejdu. Aha, já jsem to tu to. Za dole všetko skoro. Jo. A to dám naspäť. Proč skáču na střechu, když ty jsi dole? Nevím. Tak, tady jsou nějaký schody nahoru, co je tady dál? Teďka... Asi po těch lampách. Já si tady dám sedmou, protože ho mám docela daleko už odsad. No. Oj, ty se mi to malinko seká. Dobrý. Žebříky. Mně se to kuslo a osm dole. Jo, tady to ještě docela... Tady jsou nejhorší ty bloky, co máš nad hlavou. Mám zmáčknou páčku pro checkpoint? Chceš checkpoint? No tak, můžeš. Stalo se něco? No tam se opustila voda. Voda. Hej, tak to je dobrý. Jo, tady to je. Počkej, ne. Tady to si pamatuju, že ti jenkrát nešlo. Už nevím si co, jak se ta mapa jmenovala. Pamatuješ jenkrát? Čo? Ta mapa, já už nevím, jak se jmenovala, ale to ti jenkrát nešly ty žebříky na ní. Tak. Jo, parkursku se to jmenovalo. A hej. No, na co jsme tam akože išli? My jsme se tam měli, počkej, tam nějak žebříky tuším. Jo, tam jsou žebříky nahoru. Ale aha. Nevím, jak se od té vody máme dostat tam. Počkej, tak sej. Aha, on je tady checkpoint, jasně. Já jsem si chtěl dávat home. Jo, už myslím, že to je čestka, oni to jsou písně. Aha, tak to, tak. Jak? Jo, jsem? Po rebríko. Počkej, jak jsi tam dostal? Jo, takhle, chápu. Žebřík. Kudy teď? Po žebříkách. Tak,
Hej! Co mi tam zpomalilo? Kačíš to? No a. Máš vlnu? Ještě ne. Ještě tu je parkour vždy. Teraz jsem skoro spadl. Tak sem. Tak, tak. Tak a je to. Porupol. Takže já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ty máš. 1, 2, 3, 4. A jeden diamant a 12 spírek k tomu. Já mám těž jeden diamant, 13 spírok a ještě také blbosti. Tak asi jdeme do té místnosti, kde jsme začínali. Jo. Takže to musíš teraz tu skočit až. A jestli pamatuješ, kudy to je? No, tam bude to rozbombené. To rozbuchané, co jsem tam odbuchol. Já dám to. Jsem musel odbuchnout i tak, takže to je jedno. Tak jdem někde hore. Já jdu za tebou, já nevím, kde to bylo už. Počkej, vidím tu. Tady to neskočím. Ty jsi tam, počkej, tam skočil se. Jsme si neujednali. Myslím, že to bylo tady tudy, já si to vůbec nepamatuju, tyjo. No, tak taky, jak když jsme to hráli, že jo. Tak. Mohl bych se mrknout na video na datum, který jsem tam říkal, to, jak se mi to teďka hledat. Větším by se mi to sekalo. A tam je ta žlutá. Žlutá? Máme žlutou? No máme, ale tam je to základní, no to. Jo, vlastně. Začínali. Tam jsme začínali. Tam je nahoře česká, počkej, já se tam to ještě mrknu, jestli tam něco není. To už bude vybrat, je podle mě. Myslíš? Určitě tady ještě spousta česká, který jsme nevybírali, ale já se teďka nejsem jistý, jestli tady ty... Ne, on je tady slep. Proč je tady slep? Tady je dřevěnej slep. Počkej, já tak já jdu za tebou. Tak já to jdem vyjezd hore. Nebo nevím, kde to akože je. Takže aha, ten... tu je. Mám to. Spawn. Aha, tu si. Já jsem skočil za tebou, takže... Takže... Information tu... nic. 9 von máme mať. Já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. A já mám 4, takže 10 máme. Tak počkej. Hoď mi jich. OK, tak teď. Háčko, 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 chceš jít ten diamant a peří? Ne, to si nechaj. A tak já asi tu bělou nemáme mať. Nevím, byla tam označená, tak. Co pak tu je? Minecart? Tak počkej, ještě tam nechoď. Ale později už jsem tu, ale nepojedu nikam. Počkej, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A 10 máme, oboje červenou ještě mám, tak nevím. Třeba jsem přepočítal nebo jsem přepsal, to je jedno. Horší body bychom měli míň. To by bylo horší. Tak když tak jeď, já mám minecart, tak můžeš jet. Dáme si je v jedna a jdeme. OK, tak já si pustím jeď. Počkej. Je tak jeď. F1. To už bude jako nic. Víš, co mě tady to připomíná? No. Tu mapu T30, tam jsme taky jezdili minecartem a pamatuješ? Place a diamond and... Every pressure point, takže tu máme diamanty. Počkej, já jsem za tebou. Už tam nedávaj. Aha. Aha, tu další, tak ty ho tu hoď. Ale počkej, to nám nějak nevychází, protože... Počkej, háčko. Jo. A jeden nám chybí. Tak počkej. Tak tam hoď třeba tu vlnu nějakou jednu, nebo tak no. A to tu další. Tak to budeme hádat to, co mám při sebe. Já jsem možná měl vzít ten slep, co? To je jedno. Z tady čestky. Jsme na konci? Ne. Počkej, není to tam. Tak, teraz. Ne, počkej, mi se to zavřelo. Myslíš, že to... Oh. Já tam hodím to peří. Jedno pírko. Nic se nestane. Tak, aha. Jsem tu. Co to je? Bacha. Oj. Hej, tam jsou nějaký další kole, tam zase pojedem asi. Co? Já jsem si to nevšiml. Máš totiž blok nad hlavou, chceš potnout? Ne. Jo, tady žebřík. No, tak jsem spadnul taky už. Hlavu za tebou. Tak počkej, to si dám set home. Jo, to je dobrý nápad. Set home. Bacha, nespadnou dolů? Tady se budeme asi ještě hodně dlouho portovat, co? Hej, tady jsou bloky nad hlavou, to nejde. Já to dřevo nad hlavou asi zničím. Nebo tak. Skočíš to? Skočíš to. Oj, slap. Oj, slap. Já jsem možná fakt měl si tam ten slap, co byl v té čestce. Jsem udělal chybu.
Ne, to jsem nechcel hejt, teda jsem chcel vyhodit. Pravděpodobně se musíme dostat nahoru na ty kole, co jsou nad tebou, si myslím. No vidíš. Tak já už to mám. O to. Ký. Tak čekaj ty ty. Pěkné obrazy. Někam nechovat, aspoň ty obrazy tu jsou pěkné v tom texture packu. A jo? Že nevím, proč mi nešel. To je volna, či? To. Volna. Tak, teď musím asi sám, ne? Kterou chceš stranu? No, to je asi jedno. No. Počkej, kam jdeš? Aha. Tak se potni. Počkej, proč mám home tu? Protože jsi to tam dával, protože jsme supportovali. So, ještě se tě ptám, kterou chceš stranu? Oj, co to tu je? Tam to šlo malinko ošuli, to ani jste neviděli. Ne, to, a to čo bylo? Dobré nahoru. Tak, beru si třeba teďka tady tu stranu, ať je změna. Oj, rohy ne. Žebřík mě vám schodil, no. Nesnáším žebříky. Tak jsem nahoře, ne, je tady minecart. Vrátí zase. Chceš portnout? A to je smart. A mě ten rebrík shodil. Taky jsem tam ale spadl. Pokud hraje více než dva hráči, umístěte další minecart na druhou kolej. Za koleje jsou blízko sebe, čili já si beru jeden minecart. Můžeš se mačkat. No a pojďme vedle seba. Jo. Jsi tam větší render. Aspoň a mě to nejde. Já si dám 8, aby jsem viděl pěkně to město. To jo, to asi možná potom taky k konci videa dám. Hej, dej mu chybět ty zlatý kolejky. Kolejke. Aha. To nejde. No tu je už to město. Tak já se tak potom projdu ještě ke konci videa, tak nechci, aby se mi to moc sekalo. Mně to jde tak na 16. No právě. Hej, dej mu chybět ty zlatý kolejky. To nedá. Pro nájde. Zbož, že tak pomalu jde. Říkám, mi tady chybějí ty zlatý kolejky. No a mě to vždy jde. Tak to bude, ty jsi tady cheater. No jasně. Potom to projedu znova. Aha, tu je to, popravisko. Jo, dáme poznávat ten. To je dobrý, že já vidím ty obrazy, jak prostě ve vzduchu. Oh, ten tunel. Ty vole, tak tu pojedeme dlouho. Co pak? Tak je to projíška celou mapu, tak co čekáš? No ale tu. Oh. Hej, ty barvy mě z toho je blbě. Ojojoj. Ježiši Kriste, co to je? No lenže tu nedojdeš daleko, takže vystupujem. OK. Co tu je? Češeš to? Kde? To jsou asi no po těch nějaký nápisy, to jsou asi nějaký niky. Selip. Selip. A to poslední oh. Parkour. Mám 4 diamanty, 4 enderpearl a golden apple. Jabločko si dám. Ne. Hro! Jabločko mám. Jabločko. Tak běž nahoru. Je, dobré. No proč je v říkách, ne? Hej, dej tak nějakou perlu, prosím. Nebo aspoň řekni, co tam je v té čestce. Huhu. Co tam jsem bylo? Tu? Teda jsem tam. A teda jsem tu. A teraz tu. Bylo tam 64 TNT a 64 tatry. Myslím, že někam to máš položit. Počkej, to zničil ty koleje? No to už bylo. Aha, tu to položím. No, a jak to chceš aktivovat, chlapče? No tu. Aha, tak já jdu pryč. Radšej. Aha, chápu. A počkej, když jsme tady tu přijeli, tak jak se ty koleje mohly zničit? Ne. Ať jo, decnu. No, ty to neumíš. Bacha, zdrhej. Nebo myslíš, že vám to něco udělá ty ten tečka, až bouchnou? Za chvilku zjistíme, za když totiž jak umře. A nic. Už. No, ale po jaký době. A ne. Vyklo tě to? No, ne, počkej. Počkej, já jsem se ho chtěl tam vlastně projet potom. Ne. Abych mě odstřelil. Aha. To dám tě volný. To je Victory Monument. Tak trošku, no.
Odbuchneme. To jo, čím? Tímto. Jsem jedavý, co si myslíš. Kde jsi to vzal? No, to v té čestě bylo. Všetko. Hej, co je tady? Počkej, nebouchy to. Oj, taký chrypí tru. Z jaký dokázal bys tady to postavit? Kde jsi? Každá světa má gor. Ještě dobré. Ne. Kde jsi? Mám ještě kreativ a tentečko. Jaký kde jsi? Tu, při těch tých. Při čem? No v těch tých. Jo, tam je tentečko, už to vidím. Dokázal bys něco takového postavit? 9. Pum. Au. Co to? No, však jo. Já jsem nevěděl, že vidíte, jak domáčí ty lidi? Prostě jemu to neubere ani ťuk, no. A jsem na spawnu, fakt dobrý. A víš, proč mi to nebralo, mám kreativ. No nic, tak, hele, to je... Vlastně se to teďka udělá dobře a teďka si zvětším render distance, kolik jsi říkal, že jsi měl? 8. Ale bylo to tak, no, trošku je málo. Si myslím. Čekej, já se to chci teďka projet to město, aby to taky lidi viděli, tak čekej. Já to projedu znova. Tady vyhodím ty věci. Co se teďka díky tomu odbou? Já zase ho budem puštět ten tečka. Ne, čekej. No až po tebe. No choď. No jedu. No ale jsou ty minecarty fakt dobrý. Už to bucha za čekej. Nami. Čekej. Už to za nami bucha. No čekej, ježišmarja. Počkej, tady. Ne, z jaký toho jsme domysleli. Čekej. Jedna. Proč mám zapnout tady kapsa? Je, kde jsi? Na to. A teďka se snažím projet. Hej, ty dveře mě tady sedou. Tak, jdeme nahoru, projedem to. Ještě to nebouchej, čekej, já ti řeknu. No veď. Ale to bylo dobré, jak jsem to já bouchal. Jedu přes tvoje koleje. Co tak jednou projedeš? Háčko. No, háčko. No, zatím se to dá nějak nechce načítat. Hej, mě to nechce jíst. O, to je velký. No, vidíš? Ale já jsem išel po těch mojich, co jsem až tady išel. Oj, to je fakt pěkný město. Co, takový, co je to takovýho zkusit do Let's Build? Postavit. Můžeme. Tě vidím, jak tam dáváš ty TNTčka. Takže nakonec jste to lidi viděli, dali jsme to na dvě části tuhle mapu, dokonce i s projížďkou, za když si zastáváme užívá. Něco ti nebouchlo, chlapče? Nebouchlo ti to v tom kopci? No. Hej, s tím západem slunce, to je pěkný. Bazri, jak to bucha za mnou. No tlačej, nevidím, to nevidím. Já nemůžu, já jsem teďka za rohem, takže nevidím. Hej, mi to přestalo buchať, ani hovno. A vystoupit. Tak já letím za tebou, tak čekej. Tam jsou ty týně zavný. O, tady jsi. Jaké to bude rozgrifované. Malinko. Boom. Kde jsi? Aha, tam. Jo, trošku. Tam ti to malinko nevyšlo. Jo, ono to je bylo načtený. Dobrý. Ještě jdem na ten. Na co? Tento tunel. Duhový. Duhový ty. No a jaký je? Brno. Co to je sandstone? Počkej, to muselo být nějaký cheaty, protože proč je tady tolik sandstoneu? Kde? Tady, v té místnosti, u toho tunelu. Za hradbama, kde jsi zase? No, vidě, jdem odbuchnu toto. No? No, tady pej, kolik je tady sandstoneu, to by se mrtě těžil. To by si Petro no, užil. To je ten svět tak urobený, to je... Jo, tak proč je vedle tráva hnedka, pod tím spawnem. Je. Jak jsme začínali na kolejích, tak tam to byla tráva. No tak word edit, možno. Si to nadával. Tak pojď, jak to ukončíme. A ještě musím rozgrifovat tu za stěnu. No, však to už je, pojď se jaká byla a pojď se co z ní zůstalo. No, dobrý, spokojený. To je jaké hrubé. Zkusíš to probudovat skrz? No. Dynamit. A jsme no. Skrz. Hej, taky o glowstone, ne? Ty vole, ty je v tom dome celý vyplněný. Však jo.
Nebudeš Říkal, že jak. na těch stránkách nebylo napsané, jak dlouho to stavíme, mě to totiž docela zajímalo. Co myslíš, jak odhaduješ, Pozri. jak myslíš, že to dlouho stavil? Nevím, dost dlouho. Jedno ty Jedeme jedničko ti odbouchlo až tam. ještě tuto vedle, jdem rozgrifovat stěnu. Okay. Pozri. A já to sleduju. Jak dlouho to trvá. To je tak. To by si Pedro užil. Mhm. No jasné? Počkej, ne, tak to. Pěkně, wow, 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 wow. A jsme skrz. Taková jeskyně, ne? A pěkně to vyzerá. Jo. Ještě to mi zavádze toto. A už tady máš cestu, už máš cestu. Hej, tady nějaká cesta, co to je za cestu? Tady jsme snad ani nebyli, tady to pod náma, ty sleby. Jsme snad ani nešli, co tam je. Co aha, to, jo, to je tady to je od těch dýní. Oj. Aha, to je často. Však tu jsme měli, ne už. Aj, vlastně tam byl ten výjad. To bylo, jak jsem tady zmáčknul ten tu páčku. No hej. Ťuch. A tady v té fontáně něco ne... Hej, tady v té fontáně ještě... Zeky, neodbouchávej to! Tady v té fontáně ještě něco je. No, teď nevím, jestli už tam bude. Je to zelená volna. Jo. Tak no. Počkej, tady jsem ještě nebyl, tak to si podívat. No tu je tady je ten sklep, tady se skákal dolů. Počkej, jsme možná už vážně byli. Jo, to jsme tady. OK, dobrý, dobrý, nic, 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 už nic neříkám. Dobrý. Oj. No tak dobrý, pojď, ukončíme to. Tak už jsi odbouchnul dýň. Pojďme tu. Kam? Někdy jde nebebe vidět, jak jsi to teďka rozbil. Mm. Jo, k tomu paláci, pojď a ten palác, takhle. Pojď sem. Kde zase lzeš? Jo, pojďme tu. OK. No, či, co jsem tu. Tak jo. Počkej, že tam větší render. Jo, už mám teďka na 8, ale je to tak v pohodě, ale nechtěl jsem to počkej, riskovat. Já si to jdem načítat. Tak jsem vidět. No, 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 jo, počkej, to asi teďka taky. Až potom máš přijdeš takový miniaturu, ket. Já si počkám, až přijdeš sem, aby jsme byli hezky oba dva v té miniatuře. Už to máš? No, ještě tak on, jdem tu. Na co tam se hra kouká? A ne. To je co, to je Disney Channel? Ne, určitě. Tak jo. O, ale to je, tam je dokonce nějaká řeka. Hej, to jde tady v tom plochým světě, aby byla řeka. O. No, tamhle, tam je les normální. To jako dobře vyzerá. Si, tak počkej, tak já si udělám taky screen, tak čekej. Můžem? Pojď vedle mě. 3, 2, 1. Úsměv. No jak to tam je ještě rozbombené. Nevadí. Počkej. Kolik mám FPS? 7? Tak, teď mám screen. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí, doufáme, že se vám video líbilo. Snad jste se u toho moc nenudili, s tím, že jsme to proskákali celkem rychle, máme podle stopech na točíno 7 a 20 minut, což je pohoda. Kolik jsme vlastně dneska dali ven? 2, 3? 2. 2. No, to vidíte, tak to máme v podstatě poloviční výkon oproti minulé. No, tak jo, jak my se s vámi pro dnešek koučíme, děkujeme vám ještě jednou za shlídnutí a další nějaký parkour mapy zase někdy. Ahoj. Čus.